Zdravím všechny sledující. Jak můžete vidět, tak už mám na hlavě takhle tu paruku. Řada lidí vůbec neví, že mám na hlavě tu paruku, takže si myslím, že tady to byl dobrý kup. V minulém videu jste mohli vidět, jak už si tahám za ty vlasy. Ty vlasy byly po celém bytě, takže jsem se rozhodla pro radikální změnu. A vlasy jsem ostříhala na Ježka a další den jsem si řekla, že si vemu žiletku a že to dám všechno dolů. Protože i tak ty malý vlásky byly všude. Takže to už fakt člověk nechce pořád tady jako uklízet ty vlasy. A nechce to prodlužovat, protože stejně vám ty vlasy spadnou. Když mi sdělili, že mám Hodgkinův lymfom a že v důsledku chemoterapie přijdu o vlasy, tak jsem brečela, protože pro každou ženu je tohle hrozná rána, protože my jako ženy, které investujeme do kosmetiky, do různých olejíčků, masky na vlasy, žehlička na vlasy. A jsme rádi za každý centimetr, který nám vyroste na té hlavě, tak je to prostě hrozný. Ale já jsem si řekla, že se s toho nezblázním. A dozvěděla jsem se, že pak po chemoterapii narostou kvalitnější vlasy, dokonce i kudrnaté. A blondýnám se ztratí pigment, takže jim můžou narůst i hnědé vlasy. Ale tady to je věc, která je taky dočasná a za půl roku, za rok se vám ty vlasy zase dají do toho původního stavu, který jste měli před tou chemoterapií. Takže to je jenom takhle. Chci říct, že v dnešní době můžeme být rádi, že je široký výběr těch paruk, šátků, čepic a tak dále, takže jako bych se toho zase tak tolik nebála. Chci vám říct, že když si koupíte tu paruku, tak je dobré zainvestovat ještě a koupit si u nich speciální pak řadu na ty vlasy. Já jsem si řekla, ježišmarja, tak když tady to je, jsou pravý vlasy, půlka je teda jakoby těch umělejch, ale řekla jsem si, že si koupím šampon a kondicionér v DM-ku, že jo, nebo tak. Takže to bych moc nedoporučovala, protože pak vám třeba neuznají reklamaci, takže je dobrý si zakoupit u nich pak ty šampony a veškerou tu kosmetiku. Já jsem si takhle koupila u nich šampon. To vám pak dám do popisku dolů, co to je za ten šampon. Jo, kondicionér na ty vlasy. Takže se o ty vlasy musíte starat jak o svoje. Což teďkon, jak už mám tu pleš, tak mi napsal kamarád, protože kamarád si prochází něčím podobným, co já. A taky má chemoterapii a taky přišel o ty vlasy, takže teďkon je plešatý. Tak mi napsal zprávu, že jestli jsem plešatá, tak si mám vzít přes nos čepici na hlavu. Když jsem se smála, jako co, proč čepici? Jenže ono, jak ta kůže je taková citlivá a když máte otevřený okno, tak opravdu vám mrzne ta hlava, takže je to tak. Ukážu vám teda, co se skrývá pod tou parukou. Jako, já jsem se bála, jaký tvar budu mít. Ale myslím si, jako, že jsem se narodila asi pro ten lymfom. Já si dělám srandu. Ale jako, je to hrozný.
ještě kor, když člověk je opálený, že jo. A teď tady to mám úplně celý bílý. Jenže zítra má být hezky, ale člověk, který chodí na tu chemoterapii, ten by se neměl opalovat, protože pak by vám ta kůže mohla zčernat. Nevím, co je na tom pravdy, ale dočetla jsem se to, takže možná to tak bude, tak já nechci riskovat ještě, abych měla jako spálenou černou košku, takže radši ne. Tak to je asi k dnešnímu videu všechno. Tak já vám přeju hezký den, mějte se.